okamžiku vstupu rudé armády na podzim 1944 na podkarpatskou Rus stalo se toto území podle zásady o platnosti československých hranic z doby před 30. zářím 1938. Opět součástí Československé republiky. Opět měli začít platit československé zákony a místo dosavadních maďarských okupačních úřadů se zprávy měly ujmout znovu československé orgány. Už řadu měsíců probíhala však na rozmanitých úrovních různá jednání o možném budoucím postoupení tohoto území Sovětskému svazu. A třeba, že výsledek těchto jednání byl ještě v nedohlednu, protože československá exilová politická reprezentace nebyla příliš jednotná v názoru, jak na sovětský požadavek reagovat, po příchodu Rudé armády na ruské území se veškeré zprávy okamžitě zmocnil Sovětský svaz. Současně došlo k rozsáhlým bezpečnostním zásahům vůči místním obyvatelům, kteří po zániku maďarské okupace byli vlastně opět občany Československa. Hlavní bezpečnostní akce prováděla zpráva kontrarozvědky Směrš 4. ukrajinského frontu. Zatýkání a odvlékání do sovětského svazu byli Rusíni i Ukrajinci, Češi i Slováci, Maďaři i Němci. Kromě reprezentantů či přisluhovačů maďarských okupačních úřadů, kteří však rovněž de jure, měli podléhat československé jurisdikci. Uspořádali směršovci hon především na nejrůznější třídní nepřátele a kontrarevoluční živly. Mezi zadrženými tak byly vedle sebe členové a přívrženci předválečné agrární strany a předválečných i okupačních maďarských stran. Dále příslušníci ruské emigrace, které po jejich odchodu z bolševického Ruska ve 20. letech Československo využívalo v místní státní správě. A samozřejmě také ukrajinští nacionalisté. Především představitelé tzv. Karpatské Ukrajiny. A to jak ti, kteří spatřovali budoucnost země v rámci federalizované Československé republiky nebo v nové osvobozené Ukrajině a kteří se za maďarské okupace stáhli do ústraní. Tak i ti, kteří po rozpadu Československa ve snaze zabránit příchodu Maďarů, usilovali o německý protektorát. A konečně hlavně řada Čechů, Slováků a Rusínů, kteří představovali nebo alespoň mohli představovat jakoukoliv potenciální komplikaci při připojení podkarpatské Rusy k Sovětskému svazu a následné sovětizaci nebo dokonce klást odpor. Počet tehdy zatčených československých občanů na podkarpatské Rusy a odlečených do Sovětského svazu již nelze zjistit. V českých archivech jsou jen ojedinělé zmínky a ruské archivy, budou-li někdy zpřístupněny, mohou vydat svědectví pouze o celkovém počtu obětí represí v tomto regionu za sovětské vlády. Možnost získání přehledu o osobách stíhaných sovětskou bezpečností na podkarpatské Rusy jen v období, Kdy nehledě na příchod Rudé armády byla oficiálně stále součástí Československa, je bohužel téměř jistě vyloučeno. Různí autoři odhadují počet odvlečených na několik desítek tisíc. Akce směršovců nebyly však pouze operativním bezpečnostním opatřením. Naopak, jasně šlo o součást dlouhodobého komplexního programu soustředěné likvidace všech předpokládaných protivníků Sovětského svazu. A jakékoliv protikomunistické opozice ve všech zemích, které se vývojem druhé světové války ocitly ve sféře sovětského vlivu. Směršovci, odcházející za postupující rudou armádou na Slovensko a do Čech, vedle stíhání nových obětí, dále ještě dlouho vytrvale pátrali po bývalých předních představitelích podkarpatoruského veřejného a politického života. A oddíly směrše působící na podkarpatské Rusy rovněž ještě dlouho po jejím předání Sovětskému svazu Dál pronásledovali každého, kdo jakýmkoliv způsobem projevoval pro československé sympatie nebo optoval československé občanství.